Pane Hovtychu, říkal jste, že proto, abyste tady uspěli, musíte podat nadstandardní výkon. I když to výsledkově nevyšlo, jaký ten výkon vlastně byl? Já si myslím, že ten výkon z naší strany byl na hranici našich možností, odpovídal asi naší výkonnosti a za mě, pokud si tady v Plzni vypracujeme tolik, řekněme třeba i přečíslení nebo breakových situací, které vyřešíme špatně, tak samozřejmě nemůžeme uspět. Podle mě jsme v tom zápase měli několik možností, kdy jsme mohli do vedení a v tu chvíli by ten zápas mohl být jiný. Pokud to nevyužijeme a řešíme ty situace špatně, tak když dala Plzeň góla, tak to bylo složitý, ale zase jsme se tam snažili, měli jsme tam několik pasáží, ale bohužel dneska jsme byli impotentní. Velice brzo se zranil Ubong Ekpai, jak moc to nabouralo taktické plány? Tak nabouralo to na chvíli, protože si myslím, že Jirka Skalák ho skvěle zastoupil a odehrál výborný zápas, takže Ubong tam šel s tím, že je ready nakonec nebyl a má si jinou strukturu svalů, než na kterou jsme zvyklí, ale každopádně Jirka Skalák odehrál velmi dobrý zápas a o tady tom to určitě nebylo. Bylo součástí taktiky to, že Marek Matějovský začal na lavičce a šel až do rozjetého zápasu? Tak ten záměr už byl takový, aby jsme měli ten střed pevnější a u Máry je to, že jak a kdy ho využít do zápasu a on tuhle víceméně dohodu a roli akceptuje. Mluvili jsme na to několikrát a i teď tam přinese spoustu skvělých přirávek, bohužel jsme nevyužili, ale já říkám, dneska asi to byl výkon na hranici našich možností, to, že k tomu jsou pak individuální chyby, to k tomu patří. Hrubá chyba toho, nazvěme průběhu nebo toho týmu je, že jsme nedokázali využít breakové situace, které jsme tu měli.